Pane hejtmane, vážené dámy, vážení pánové, i když těch dám je tady málo. Já jedu sem rovnou z Německa, z Bavorska, z Mnichova, kde jsem o víkendu přednášel a zahajoval jsem takovou velkou akci. Říkal jsem, dámy a pánové, ale oni tady vůbec žádné dámy nejsou, jsem říkal. To teda ženská kvóta tady nebyla dodržena. No tak se sál tak mírně usmíval a já jsem říkal, nezbývá mě nic jiného, než abych to ohlásil v Bruselu. Tak jsem vyvolal tam málem paniku teda, protože oni jsou tam všichni politicky korektní, tak vy jste na tom lépe. Pár dám tady je, ale přece jsou méně zastoupení, pane hejtmane, nevím teda. Jako. Ne, děkuji pěkně za pozvání, opravdu děkuji za pozvání na návštěvu Jihlavy, Kraje Vysočina, vašich kulatých stolů, ale i tohle toho krásného hotelu a tohoto krásného sálu, kde jsem já už nejednou mluvil a vždycky jsem z toho měl moc hezký pocit. Na poslední prezidentské návštěvě jsem tady byl před 5 lety, téměř před 5 lety v září 2010 a ten rok jsem ještě shodou okolností tady byl jednou, když se tady odhaloval pomník Gustavu Mahlerovi, ale od té doby jsem tady nebyl. Jsem rád, že tady mohu opět být s vámi, že neprojíždím vaším krajem jenom po té slavné, neslavné dálnici D1. I když já myslím, že i se všemi svými problémy tak vám neodmyslitelně patří, takže to je potřeba takhle jasně zdůraznit. Já jsem si tady napsal poznámku, že z pohledu z Prahy vypadá kraj Vysočina jako relativně klidná oáza naší země. To je. Která sice nevyniká největším bohatstvím a nejvyšším HDP na hlavu v České republice z těch 14 krajů, jste asi desátí, jestli se nemýlím, ale jako spravedlivě musím říct, že ty rozdíly mezi tím 5. a 10. místem jsou malé, takže kdybyste trošku přidali, tak já myslím, že můžete popolézt hodně rychle dopředu. Takže já myslím, že kraj Vysočina je pro mě místo, které nemá žádné velké, viditelné, velmi hmatatelné problémy, které by byly celostátní věcí, kterou by země naše věděla, celá Česká republika. Já myslím, že to tady není a to je asi taky dobře. Navíc máte úspěšné Dukovany, navíc máte biatlon tady, takže já myslím, že je všechno v pořádku. Dnešní večer mám pocit, že není možné nezačít diskuzí naší ekonomiky, protože tady je reprezentativní zastoupení podnikové sféry kraje. Naší ekonomiky, jejíž výkon už delší dobu není nijak oslnivý. Teprve v druhé polovině loňského roku snad dosáhla naše země, jak ukazuje takový graf, Karolino, že byste mohla tady takhle rozdat tadyhle sousedům to dám já. Sousedům to dám já, ale když tak to tady rozhoďte, tak na obě strany máme jich tady nějaké množství. Ten graf té příloze ukazuje to, že naše ekonomika dosáhla snad teprve v posledním čtvrtletí loňského roku úrovně, kterou měla v druhé polovině roku 2008, tedy před zahájením té známé krize. Já nevím, jestli si to všichni uvědomujeme. My jsme 6 let měli mínus. My jsme byli na nižší úrovni, než jsme byli v tom třetím čtvrtletí roku 2008, což já mám pořád strach, říkám to každou chvíli, že to není všeobecné povědomí,
povědomí lidí, lidí zabývajících se naší zemí a naší ekonomikou. Až k vám doputují ty grafy, kterých jsme asi 20 rozmnožili u nás v institutu, tak uvidíte tam ještě jednu pozoruhodnou věc, a to sice tu, že i když podobný vývoj jako my měli některé země eurozóny, ale ve srovnání s našimi sousedy jsme na tom mimo veškerou pochybnost nejhůře. Kdo tady máte ten graf a vidíte na tom, tak vidíte, že Polsko vůbec nemělo pokles za celou tu dobu a všechny ekonomiky Německa, Rakouska a Slovenska překonaly ten nejnižší bod toho roku 2008 už v roce 2010 zhruba. Jenom my vůbec ne. V tom jsme naprosto, naprosto ojedinělí a zase mám trošku strach, že to není tak úplně jasné všeobecné povědomí, které my sami o sobě máme. Vážení, my jsme to velmi pozorně diskutovali v knížce, kterou jsme v mém institutu, Institutu Václava Klause, eventuálně tamhle k dispozici si koupit, před rokem a půl vydali knihu Česká republika na rozcestí, pomlčka čas rozhodnutí. Takže kdo by eventuálně měl chuť si tuto knížku koupit. A já se musím přiznat, že ten graf jsme tam měli. Martin Slaný, kde ho vidím, ten mi řekne, na který je straně tenhle ten graf. A my jsme od té doby, když jsme to dávali do tisku někdy v září roku 2013, tak od té doby jsme tam vždycky dopočítávali další čtvrtletí, ten graf jsme kreslili znova. A teď máte graf, na kterém je napsáno datum, že to bylo 4. února, jestli se nemýlím, dáno dohromady. A ještě ani v tu chvíli v podstatě nejsme na té úrovni. Opakuji, považuji to za dobré, abychom to měli jako výchozí bod. Nepochybně náš relativně nadějný ekonomický růst zastavilo v tom roce něco vnějšího. To byla dovežená porucha. To byl import, recese při té, říká se nesmyslně globální, ale ono je to vlastně euroamerická krize, ono ve zbytku světa se nic takového neodehrávalo. To si jenom Evropa s Amerikou namlouvá, že když oni mají krizi, takže je to globální krize. Nebyla to globální krize, ty jiné kontinenty o tom jakoby nevěděli moc. Takže to bylo dovežené, ale tézi, kterou bych chtěl velmi zdůraznit, následný vývoj už můžeme připsat jen a jedině sobě. Další výrazná téze. V té knížce, kterou jsem zmínil, jsme za jeho příčinu považovali neproduktivnost a nepružnost našeho ekonomického systému, čili náš jistý systémový defekt, který místo, aby byl odstraňován, je v poslední době stále zesilován. Ta dnešní vláda toho moc velkého systémového neudělala. Udělala řadu konkrétních rozhodnutí, jak naložit s těmi penězi, či s oněmi penězi. Asi nadprůměrně pomáhá kraji Vysočina, pane hejtmane, že? Jako nadstandardně, nebo ne? Já nevím, no, ale... No. Dobře, ale jestli zavedla něco, tak já bych řekl, zkomplikování daňového systému zavedením třetí sazby DPH, zrušení poplatku ve zdravotnictví, zrušení důchodové reformy bez jasné koncepce dalšího postupu. Já nejsem obhájce té reformy, která byla zavedená, ale zrušit bez alternativního návrhu. Přidávání nových a nových předpisů, zákazů a příkazů, zavedením dynamiku země, jsem přesvědčen, blokujícího služebního zákona a tak dále a tak dále. Naším problémem určitě není nedostatek peněz. Peněz je u nás zejména v bankách dost, ale nedají se produktivně využít. Ekonomický systém je svou byrokratičností, svou přeregulovaností, svou zatížeností nesmyslnými, zejména ekologickými požadavky, svou přehnanou preferencí nezodpovědných nároků
a tlaků nejrůznějších nevládních organizací, těch slavných NGOs. Ten systém je natolik zablokován, že je těžké něco postavit a investovat, a to tady stavební firmy, kterých, jako vidím, je tady dostatek, vědí velmi dobře. Já předpokládám, že to na Vysočině cítíte obdobně. V bankách jsou volné miliardy korun, ale všichni se perou o dotace z Bruselu. To je zásadní heslo naší doby. Ty pomáhají ekonomice jen málo, do ekonomiky vnášejí další zbytečné distorze a navíc jsou hlavním zdrojem pro vznik korupčního prostředí v naší zemi. Před rokem a čtvrt naší ekonomiku rozkýval a v mnohem destabilizoval zásah České národní banky, který se snažil bojovat s u nás neexistující deflací a který chtěl napomoci exportu. My v našem institutu nejsme o racionalitě tohoto úmyslu přesvědčeni. Mnohokrát jsme to řekli a napsali a upozornili, že tam máte takovou malou brožurku, která eventuálně k dostání, byla deflace opravdu hrozbou. Naše odpověď je, že deflaci jsme u nás neviděli ani tehdy a nevidíme ji ani dnes. Současný pokles cen o 0,1% při mimořádném poklesu ceny jedné komodity, poklesu ceny ropy, který nemá žádné domácí příčiny, prostě nemůže být považován za ekonomické zlo, jak se nám to snaží představitelé České národní banky stále tvrdit. Zajímalo by mě dozvědět se při dnešní návštěvě, nakolik zda a nakolik devalvace koruny exportu kraje Vysočina pomohla či nikoliv. Řekl jsem, že peněz v té ekonomice je potenciálně připraveno dost naší. Stejně tak se nedomníváme, že ekonomice České republiky může pomoci další přilití peněz do ekonomiky, jak to pro celou Evropu zkouší udělat Mario Draghi v Evropské centrální bance. Opakuji, za problém považujeme náš ekonomický systém, jeho kvalitu. Protože se k lepšímu nemění, nečeká nás žádná snadno docílitelná prosperita a nic nenaznačuje, že by započal nějaký rychlý ekonomický růst, který by zaznamenal zastavení našeho zaostávání. Do té ekonomické krize Česká republika každý rok popolejzala dopředu v porovnání s průměrem HDP zemí Evropské unie. Každý rok jsme byli rádi, že jsme se dostávali více a více dopředu. Od té doby se náš pokles zastavil a dokonce jsme se vrátili o kus zpátky. Čili žádný pozitivní vývoj. Bylo by třeba dělat pozitivní systémové kroky, protože nedělat nic nebo dělat kroky špatné si nemůžeme dovolit. Já jsem sice vždy oponent politiky sociální demokracie, pane hejtmane, ale já, a proto si teda nemohu přát, aby sociální demokracie příliš aktivně, aktivisticky vládla, ale přesto si myslím, že není, a myslíme, že není možné, aby pokračoval dnešní proces depolitizace rozhodování, který v naší zemi dosahuje mimořádné úrovně. Státní správa se stále více zapouzdřuje a nešťastný služební zákon v tomto ohledu znamená a bude znamenat další nepříznivý posun. Politikové budou mít díky němu ještě méně šance něco udělat, což na straně jedné snižuje potenciální svévol politiků toho či onoho politického zabarvení, ale na straně druhé to znemožňuje elementární demokratickou kontrolu úředníků a zvyšuje to nezodpovědnost politiky a politiků. Čili na ten služební zákon máme nesmírně
negativní názor. Ten proces toho odpolitizovávání politiky se probíhá ze dvou stran. Je to voliči kontrolovatelná politika se vytrácí díky masivnímu přesouvání pravomocí do nekontrolovaného a nekontrolovatelného Bruselu. To je jeden tlak v tomto směru. A politika se vytrácí i díky apoteóze takzvané nezávislosti kde koho. Soudů, policie, státních zástupců, úřadů všeho druhu. Výsledkem je, že se přesouváme do sice politicky korektního, ale bohužel postpolitického a postdemokratického prostředí. Já mám pocit, a snažil jsem se to vyjádřit v knížce, kterou jsem napsal k 25. výročí pádu komunismu, opět k dispozici, kterou jsem nazval Chtěli jsme víc než supermarkety. Protože jsme opravdu chtěli svobodu a pro člověka daleko větší volnost. A já jsem přesvědčen, že v tom momentu toho pádu komunismu nebyl takový vývoj, který vidíme kolem sebe naším záměrem. Velmi stručně ještě, můžu ještě pár minut, velmi stručně. Je jasné, že nemalou roli hraje v našich životech naše ekonomické a politické okolí, zejména, jak jsem řekl, vzhledem k přesouvání pravomocí do Bruselu a vzhledem k posilování globálního, tedy nadbruselského vládnutí. Mám pocit, že toto okolí nám příliš nepomáhá. A myslím, že nám nepomáhá příliš ani ono okolí malé či blízké. Nemyslím si, že je pro kraj Vysočina nějakou velikým příspěvkem blízkost nebo téměř sousedství. Já vím, že nesousedíte, ale téměř sousedství s Rakouskem. Ale mám strach, že hlavně nám nepomáhá ono okolí velké, myslím to, okolí na dosah ruky. Evropská unie, jakkoliv se někomu líbí více, někomu méně, mně méně, Evropská unie je všechno jiné než zdravě a rychle rostoucí ekonomický prostor. Vymanit se z její už delší dobu trvající stagnace je pro malou otevřenou ekonomiku, jejímž učebnicovým příkladem Česká republika je, tak to je téměř nemožné. Z nás obklopujícího ekonomického prostoru nemůžeme vystoupit, není kam. Je-li průměrný, další možná vhodné číslo, je-li průměrný ekonomický růst, roční průměr zemí eurozóny za posledních 6 let minus 0,4%. Minus 0,4%. 6 let. Pak je pro nás mimořádně obtížné docílit rychlý ekonomický růst. A to ještě máme tu výhodu, že jsme neudělali řeckou chybu a že jsme nepřijali euro, a spolu s ním i jeho měnový kurz, protože pro nás by byl stejně nadhodnocený a stejně nepříznivý jako pro země ekonomického jihu. To pořád někteří naši politikové nechtějí tohleto bohužel pochopit. Ten vnějšek sice není dostačující omluvou pro nás, pro náš chatrný ekonomický vývoj, ale jedním z významných faktorů, které ho způsobují, to v každém případě je. Takže na závěr, naše ekonomika by potřebovala dynamické, rostoucí ekonomické prostředí a kromě toho i politickou stabilitu v našem okolí, do kterého, ať si to přejeme nebo nepřejeme, patří Ukrajina a Rusko. Z dlouhodobých vnitřních příčin destabilizovaná Ukrajina, a já stále a znova zdůrazňuji doma i v cizině,
z vnitřních příčin destabilizovaná Ukrajina, kde za celé uplynulé čtvrtstoletí neproběhla důsledná postkomunistická transformace, tak ta je vnějšími tlaky, ale jdoucími primárně ze západu, nikoli z východu, přiváděna do zcela neřešitelné situace, v níž je de facto pasivním hráčem. Vývoj na Ukrajině, já bych řekl, že daleko více než sankce vůči Rusku a odvetné sankce Ruska, je dalším velkým problémem naší země, jako bychom jich sami dost neměli. Vážení, to je letem světem takový velmi stručný nástin, protože jsem měl pocit, že by bylo chybné, kdybychom to okamžitě rozměnili do konkrétní dotaz, konkrétní odpověď, která začne bodem, který já bych považoval za třetí patře, čtvrtém patře, místo v tom základním a tak dále. Takže prosím, můj stručný úvod. Děkuji pěkně za pozornost.